Dobrý den, vítejte na Digi Aréně. Máme tady novinku Panasonicu, je to Lumix DMC LF1 a je to pro Panasonic nová kategorie takových kompaktů pro náročné. LF1 je totiž kompakt docela vybavený, objektiv má světelnost 2, sedminásobný optický, tak to můžeme projet celý klidně rozsah. A je tady také zajímavé to, že je tady hledáček. Ten je elektronický, není tady optický hledáček, ale i takto na tom videu je možná vidět, jak se uvnitř něco rozsvítí. Má 200 000 bodů, takže opravdu na takové základní zaměřování to jde dobře použít. A ještě se můžeme podívat, že ta výbava je docela solidní. Je tady ukazatel horizontu, takže v celku v pohodě. Máme aktuálně na těch ovládacích prvcích, vidíte, tady je otočný volič, nastavena priorita clony, spouš s ovladačem zoomu, hlavní vypínač. Pak tady už je takový ten klasický kříž, základní ovládání s otočným kolečkem, dále menu, display, koš, takové základní nastavení. S tím, že ale jak máte tady jedno otočné kolečko, tak ještě na objektivu je druhé. A to v tom režimu, teď kdy mám prioritu clony, plní podobnou funkci jako to zadní. Takže já si nastavím clonu a hned vidíte, že se mě adekvátně upravuje i čas. Takže takto mohu pohodlně ovládat. Je tady i vestavěná bezdrátová síť, která podporuje NFC, takže to s tiskem, s mobilním telefonem, který má NFC, můžete synchronizovat. Takový je tedy základní pohled na DMC LF1. Jinak, co se týče čipu, tak je uvnitř 12 megapixel, který je 1/1,7 palce, takže docela dobrý, není to opravdu žádný hloupý kompakt, ale taková kompaktní náhrada, řekněme něčeho, když máte v kapse mobilní telefon a chcete vyfotit něco lépe, tak přece jen si nebudete kupovat obyčejný kompakt, tam žádné navýšení kvality nemáte, ale takto tedy si můžete pořídit DMC LF1, miniaturní kompakt s dobrou světelností, dobrým čipem a také elektronickým hledáčkem, který ve třídě kompaktů opravdu není zas tolik obvyklý.